hodně divný. Včetně rozkoušení ozdoby od Gamory. Bez té skříně je to divný. Bez té skříně a i ty prázdné poličky jsou divný. No polici typu pryč ve čtvrtek, až budu jim vrtačku. Ahoj všichni, vítám vás u tohohle toho videa. A dnešní video bude strašně speciální, protože nebude koňský, ale pro mě je to, je podle mě jedno z nejdůležitějších okamžiků v životě. A proto jsem se rozhodla, že vám natočím vlog, takovýhle netradiční. A nevím, jak to ještě pojmenu, tady to video, ale tímhletím bych vás chtěla přivítat u stěhovacího vlogu. A jak jsem vám říkala, teďkonc během asi těch 2-3 vlogů, který vyšly teďkon o prázdninách, tak se mi v životě stala jedna věc, která vlastně dost ovlivnila můj život. A řekla jsem vám, že vám to brzy řeknu, až budu ready a až budu schopná vám o tom vůbec jako říct. Ale stalo se to, že jsme se rozešli s Kubou v červenci. Možná to pro někoho z vás bude šok, možná to někdo z vás čekal, já vůbec nevím. Každopádně po skoro 5 letech, po 4,5 letech jsme se rozešli a jak už vám teď mohlo dojít, tak se stěhuju sama do ne vlastního bytu, ale do pronájmu, kde budu bydlet jenom já sama. Jsem na to strašně zvědavá, ale možná se budete ptát, proč jsme se s Kubou rozešli a řeknu vám k tomu asi jenom to, že hold láska někdy vyprchá po takhle dlouhé době, takže tímhletím bych tuto situaci asi uzavřela. A ještě jedna důležitá věc, kterou vám chci říct a která se týká i tady toho stěhování, je to, že se stěhuju jenom s Gamorou, což vlastně je moje kočka, protože my jsme si to s Kubou nastavili tak, že vlastně vždycky, když jsme si kupovali i Gamoru, i Froda, tak jsme si řekli, že prostě čí to zvíře je. Já jsem chtěla kočku, takže kočka je moje, Kuba chtěl hlavně psa, takže pes je jeho a Froda se teda stěhuje s Kubou. S tím, že ho občas budu hlídat, občas ho budu vídat, ale už prostě nebudu vídat tak často, jako teďkon z toho, že tamhle sedí na gauči rozvalený, takže to je mi hodně líto, ale prostě hol, to je život. A já mám teďkon asi půl hodinu a rozhodla jsem se, že začnu balit už, protože je aktuálně úterý a já se stěhuju už v pátek. A důvod toho, proč se stěhuju, ježišmarja. Hrozný to bylo, pane bože. Já jsem až do dneška nevěděla, jestli se fakt budu stěhovat v pátek, jo. Protože prostě já byla tam takový jako zmatky, ty nájemníci, kteří tam jsou přede mnou, tak nevěděli, jestli se vůbec jako stihnou vystěhovat, takže prostě to bylo úplně crazy, ale dneska jsem dostala potvrzeno, že budu v pátek už přebírat byt. Gamorka, jsou krabice všude a Gamorka klasicky jako kočka miluje krabice. Takže prostě v pátek se stěhuju sama do vlastního bytu a bude to úplně šílený a asi to nezvládnu bez vás, takže doufám, že se vám toto video bude líbit a doufám, že z toho vznikne něco fakt pěkného, něco, na co budu ráda vzpomínat a zaznamenám si tak tenhle ten můj úplně jeden z nejvýznamnějších okamžiků v mém životě. Takže jdeme na to. Nevím vůbec, bude to vlog podle mě tak z 6 dní najednou, jo, takže to bude možná trošku hektický, varuju předem. Tak, už nemusím vypadat pěkně, už to není úvod videa. Každopádně nejvíc crazy na tady tohleto období za prvý je to, že mám strašně moc práce v mojí normální práci. Což jako, ok, to je normální, jo, ale za týden nás čeká Lisa a Mika tady není, ale samozřejmě přijede na Lisou. Jenomže celý plánování Lisy je na mě, takže tady řešíme co. Můj pracovní stůl vypadá takhle, všude samý to-do listy, návrhy, stánku, prostě jako není to vůbec jednoduchý. Nevím, jestli to vůbec stihne všechno, z čeho jsem extrémně nervózní, ale budiš, dobrý. No a do toho teda tady jako stěhování a vlastně, že během týdne se potřebuji odstěhovat úplně, protože jinak nevím, jak to odstěhuju, no prostě celý to bude crazy. A další věc, která je fakt jako špatná, je to, že Kuba už má zbaleno. Což znamená, jo, jinak jako jsme extrémně v pohodě spolu, jo, takže prostě no, spolu vycházíme, všechno dobrý. Ale Kuba už je zbalený, to znamená, že všechny věci, které tady jsou, tak jsou moje a já nevím, co s nimi mám dělat a kam je mám dát, do čeho je mám zabalit a je mám prostě strašně moc věcí, takže help me. Takže díky, že tady se mnou jste, protože nevím, jak bych to zvládla bez vás, bejt na všechno sama. Ale budu si muset zvyknout,
nebo už jsem se tak jako zvykla, tak on, že jsem na všechno sama, ale teď budu už jako úplně na všechno sama. Tak jo, skřínka se nám tady začíná vyprazňovat a já nevím ani, jestli jsem vám tady někdy říkala, jo, bramburky tady za odměnu motivace. Nevím, jestli jsem vám někdy říkala, co sbírám, že sbírám panáky z různých míst, z tak jako různých věcí, kde třeba mám kamarády, tak jim poprosím, je poprosím, aby mi přivezli panáka, takže je na čase vás přestěhovat. Mám jich 53 těch panáků, což je docela hustý číslo, sbíráme od roku 2017. A budu v novém bytě na ně mít úplně krásnou vitrínku, takže to bude povím, z toho radost. Viď, Tupinko, těšíš se na stěhování? Těšíš se na stěhování, viď? Jakoby... Vážně? Krabici máš. Máš krabici. Musím vám něco říct, jo. Právě mají nádobí, sorry, za úplně jakože strašně nekvalitní, jo, protože tady hrozně špatný světlo. Právě mají nádobí a úplně si uvědomila, že v tom novém bytě budu mít myčku. A to těším tak strašně, pane bože, po 2 letech bez myčky budu mít myčku. A bude to podle mě úplně nejlepší věc na světě, protože je reálně prostě, co si budeme tím, že se stěhujeme, tak tady je prostě brutální bordel a nádobí jsme pár dní nemili, takže tady u toho stojím už strašně dlouho. Jinak máme stěhovací day pár dva, nebo spíš balící day, s tím, že... opět, sorry, za špatný úhel, mám hroznou chuť vám takhle říct, co se děje. Včera jsem se zabalila celý stůl, skříničky, vám to ukážu, dneska chci balit oblečení a všechno tak jako možný. A zítra už budeme rozkládat nábytek a tak dále. A bude to hustý a v pátek už se stěhuju, jakože fakt prostě stěhuju. Dneska mi i napsali, že mi stíhne dorazit madrace, což je úplně nejlepší zpráva dne. protože jsem se bála, že budu muset spát na gauči. A tak. A v sobotu budu mít day v IKEA, takže tam taky budu spolu, strašně se na to těším. A dobrý, jdu mít nádobí dál, díky za poslech týhle vsuvky. Vlastní den číslo 3. A včera jsem nic neudělala, protože... No už má hlad, ale tam dostává jídlo totiž. Ale prostě včera jsem nic neudělala, dneska bude úplně největší den balení a zítra se bude stěhovat teda všechno. Každopádně, proč vám natáčím takhle hnedka po ránu, tak je to hraní, pace. Že dávám naposledy v tomhle bytě s Rodovi snídu. Protože zítra už vstává brzo ráno s Kubou a stěhujou se brzo ráno. Takže naposledy snídaně pro Fredíka. Sorry, je fakt brzo ráno. Samozřejmě, že tím, že už zítra se stěhuju, tak jsem dneska zažila spoustu svých poprvý, nebo ne poprvý, ježišmarja, naposled. Jako třeba, že jsem naposledy, možná teda, ráno venčila Froda, naposledy jsem mu možná dala snídaní, naposledy jsem zapla pračku, naposledy jsem pověsila prádlo, to všechno už mám dneska za sebou. Jak můžete vidět, tak skříní se nám pomalu prázdní, tamhle stůl, ten už je kompletně vyklezený, ten už mám v krabecích. Dneska potřebuji vyklidit všechny tyhle ty boxy, které tam jsou, protože tato skřínce mi tam nevejde. Což mě docela mrzí, protože je to můj věrný parťák už asi 7 let. A když uvidím, jak se to tam narve. No, takže to potřebuji všechno dneska zabalit, budeme rozkládat nábytek, oblečení si potřebuji zabalit. No prostě dneska už je ten hlavní balící den, no. A zítra? A pozítří? Zítra převážení a pozítří vybalování, takže ty jo. A jdu si dát zmrzlinu ještě předtím, než se nám rozmrazí mrazák. Tak, mám zabaleno všechno, co potřebuju. Vyjď, bobino. Pojď, pojď, pojď. Jdu začít balit teda. A tady do té krabice bude, tady v té krabici bude elektronika, kterou mám v nočním stolečku a tady v tom boxe. Takže první krabice tady z velkolepého balení bude ready a Gamorka v ní nebude, protože se tam nebude vejít už. To tak neuvěřitelný, když si člověk uvědomí, že má jako věcí, jo? Dobrý, tohle zatím mám zabalený, teda až na tu, tady toto.
což je adventní kalendář od dvou z vás, což prostě je úplně dárek, jo, který je mi úplně nejbližší, protože musela dát fakt strašně moc práce, ale to je úplně jedno, jo. Každopádně tohle je teda skříň, stůl, elektronika a ty panáky. A teď konci, jo. Teď musím zabalit mojí kosmetiku, hygienu, líčení, prostě jako koupelnu. Vyhradila jsem si na to tady tuhle tu krabici, jo. A já už teďkonc mám takovej pocit, že to nemám šanci tam všechno naskládat, což jako když si řeknete takováhle velká krabice, no, pak jako velká krabice. Takže jako tam narvete prostě jako všechnu tu kosmetiku, ale já o tom začínám dost jako silně pochybovat. Takhle vypadá aktuálně náš obývák, prosím pěkně. Všude je bordel. Tady je smutný Frodík. Depresi, no. A tady Kuba vyklízí kuchyň. Dobrý den. Naposledy. Dlouho na mě nenamířila telefon. Naposledy si na mě telefon nenamířila třeba rok, podle mě. No, tak si to musíš říct, když je to poslední vlog s tebou. To je bomba. Ty Wi-Fi router. Tohle je naše Wi-Fi, prosím pěkně, teda, která už jako tady není, jo, ale tohle je jméno a tohle je heslo. Krásný, ne? To vymyslel tady pan a myslel si, že je hrozně vtipný. Jakoby je to vtipný, všichni se tomu zasmíjou vždycky, když nám to říkali. To byl jako všech mezi náma, no. Ale tak to zůstalo tak jako z nostalgie. Gamara se rozhodla, že se vyhodí. Gamaro? Ty jsi blbá. Já mám update o hodinu později. Skříň vypadá takto. Jo, všechno už je vyklezený, takže je tady takhle dole. Jediné, co tady zbylo, jsou knížky, které jsem tady měla. Jinak knížky budou docela problém, protože nevím, jestli si to pamatujete dobře, ale tady celý ten ochos, co máme tady nahoře, takhle, jo. Tady tohleto, celý tady dokola, že jo, máme naplněný knížkama. A všechny jsou moje. Vůbec nevím, jak to mám převíst, protože knížky jsou podle mě jedna z nejnáročnějších věcí na stěhování. Kvůli tomu, že jsou strašně těžký. Jakože jo, jedna knížka je těžká samou sobě, teď si myslím, že jich má třeba 100 těch knížek, jo, ale 100 jich asi nemám. To se mám spočítat, by the way. Ale to myslím, že se mi bude chtít. No a tady teda, jo, strašně moc jsem toho vyházela, protože prostě jsem křeček a sbírám strašně moc věcí. A mým cílem je, aby v tom pokoji už nezůstalo potom vůbec nic. No a tady je ten větší problém. Takhle. To byl dárek od mýho taťky, abyste si nalekli, že jsme nějaký alkoholici, tak táta vyrábí domácí meruňkovici, takže tady máme prázdnou flašku, aby jsme ji mohli vrátit a zase naplnit jí, jo. No, ale tady vlastně, tohle je Mickey pokoj, bejvalej, kde vlastně jsou, je tekon asi oblečení jenom, máme z toho prostě takovouhle gigantickou šatnu. A tady jsou poslední kousky merče, tady ještě, jo, takže tady už jsou jenom krabice, oblečení. A když si vezmete, že to jsou jenom krabice a oblečení, tak je tady toho úplně neuvěřitelně moc. Ryb. A tady je taky bordel hrozný. Tady jsou všechny takové ty krabičky, úložní prostory, které byly v té skřínce, které jsou takové prázdný. Tak nic, jdu pokračovat dál. Tady s vyklízením pokoje. A prostě potřebuji, nejdřív chci vyklidit celý pokoj, aby tady byly už fakt jenom věci, které chápete. Update číslo vůbec nevím kolik. Došla nám lepenka. Takže musím jít koupit lepenku. A Kuba se rozhodl, že Frodo pojede už dneska, protože on je tam celý z toho špatný, z toho balení a stěhování. A tím, že zítra vlastně se bude všechno navážet do auta a tak. Tak tím, že se Kuba stěhuje někam, kde je zahrada, tak Frodo pojede už dneska. Takže dámy a pánové, já naposledy na dlouhou dobu venčím Froda právě teďkonc. A je to divný. Takový, to prostě, je to divný, jako to si uvědomění, že prostě ho venčím teďkonc fakt na hodně dlouhou dobu, normálně na hodně dlouhou dobu, ale prostě nevím, kdy ho zase budu venčit, takže divný je to prostě. Dobrá velikost. To je na to. Ten pro baletky. Víš? To je pro baletky teďka. Jak vidíš, že?
Kuba se vlastně užívá v to, že je to poslední video, ve kterém bude. Neužívá, to ty si začala natáčet, já jsem to začal dělat pro tebe. Ach, děkuji, děkuji. Dni se, takhle. Ne, ona se odstrkuje, ona nechce. Ona nechce. Nechce, no. Nechce. Pojď tam, hop. Ne, počkej, pojď. Taky nechce být baletka. Nechce být baletka nikdo. Bože. OK, knížky jsou dole. Tady vybuchla bomba. Ale máš taky organizovaný, to se musí nechat. Ty jsem to prostě sám ke stěně. Ale to jsme nedělal obsahy těch věcí, to je všechno random. Já to střídám, aspoň po krabic. No, ale kromě té žehličky, tak vlastně už všechno, co je tady, a samozřejmě těch odpadků, tak tady to je všechno moje. A proto to říkám, že to je organizovaný, je tam na té Kuby, takže... Kromě teda tady ještě nějakých prostě věciček a hlavně tamhle té místnosti, která je úplně podle mě na tom nejhůř a bojím se jí úplně nejvíc. Každopádně tady máme knížky a není za stolik, jak jsem čekala, takže to jdu vymyslet nějak a stejně to asi dám do nějaký krabice prostě, no. Takže skoro všechny, až na upíří deníky a koňský velký knížky, teda skoro všechny velký koňský knížky. Se mi povedlo na dva do jedné velký krabice a teď jsme to s Kubou testovali a když jí nesou dva lidi ze spoda, tak to je uzvednout. Takže problém s knížkama vyřešen. Ty máš domečku teď koncvi. Rada! Rada, pači! Rada, rada! To není hloupý! To by, ale balíte! Co to je? Počkej, sedí. Kuk! Já jsem, co to je? To je šupák je to. Můj život je v krabicích. Všechny mám úplně tak jako rozstřízený prostě. Jo, by the way, tato krabice, tak ta je zabalená už od té doby, co jsme se stěhovali sem, protože na stěnku jsme sice měli, nestihla jsem to tam nandat a tady to zvířátko stihlo nástěnky rozdrápat ještě předtím, než jsem to tam vůbec stihla zandat nějak. Takže doufám, že tentokrát mi nástěnku nedozdrápe, protože bych ji fakt chtěla mít. Takže tohle je nakrabicovaný, jsou to všechny věci. Přidala jsem to zase zpátky do pokoje, abych tady měla víc místa, protože it's time to zabalit si oblečení. Já tohle je na prodej, kdybyste někdo chtěl, tady máte nápis mýho Instagramu, jo, kde ty věci všechny prodávám, takže go there and buy it. Na rozloučenou Kubovi pomačkáváš takhle župánek, jo. To jsi hodná. Jinak uklízím oblečení právě teď konc a není ho vůbec málo. Proč mám tolik oblečení? Topím se ve svém vlastním oblečení a začínám z toho být extrémně vyřízená. Můj plán je takovej, rozstřídit to do těch černých malých pytlíků a pak tady máme tyhle ty velký růžový. A ty malý pytlíky pak dá do těch velkých růžových, aby se mi v tom neudělali jako až nějaký extrémní bordel, protože mám docela systém v tom oblečení. Jasný, gamíku. A celý jeden růžový pytel zaplněli jenom bundy. Proč? Kláčem. Venku už je tma. Jdu vám dát update, jak to tady teď teda vypadá, protože to vypadá, že už mám zabalené oblečení, pane bože, po asi 3 hodinách, co jsem si balila jenom oblečení. Takže vytvořila jsem si takovýhle jako balíčky, jo. Protože fakt nemám hodně oblečení, nechci, aby se to zmačkalo, takže takovýhle prostě jako štosíky, který strkám do těch růžových pytlů a takhle je zavážu, jo. Bude jich 6 těch pytlů, což je naprosto crazy. Tak jsem vytříhala oblečení, který už nosit nebudu. Jsem opravdu moc ráda, že tam byly ty knížky a že jsem tam takhle nalezla celou dobu. Jasně, kotrmat se tam házej, to víš, že jo. Proč by se nám jako
Poslední večeře. Mekáček. No, ještě jsme měli vařit. Já bychom měli vařit, ale já jsem řekla, že nechci vařit. Pam, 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 jede pět a pokračuju rozkládáním tady ty věci a potom tak jako nějak pobalením toho zbytku, co tady je. Začínáme z toho hypkat trošku, podle mě mám takový ten poslední záchvěv energie a pak totálně úplně umřu. Tímto slavnostně prohlašuji, že už si nikdy nebudu stěžovat na stěhování koní, protože oproti stěhování mé osoby je to mnohem jednodušší. Víte, kolik věcí máme na koně? Jo, to už tak jako byste nějak mohli vědět. Chápete to, že tohle je jen šatna? Jenom šatna. Kam já to tam dám? Proč mám tolik věcí? No to je strašný. A to tam není pokoj, to tam není kuchyň, to tam není sklep. No ty vole. Je 10:45. Ne, tak je 10. To bych neříkal, ale co ještě uvidí paní domácí. Jo, tak je dvě minuty po desátý a my jdeme rozkládat skříň. A stůl. To jsi tomu nepomohla, po desátý a noční klid. Takhle to nevyšlo. Jo, teď nevrtáme už. OK, tohle bude možná trošku sranda. Vůbec nevím, co se bude dít. Hej. Je to mi stěna? Ty to podkopni. Bacha na strop. No hodně bacha na strop. No, teď zatáhni k sobě, teďka ten spojek. No, vidíš to, a je to. Ještě. To dá váš, jak to tam? Ale dám to pryč, to bude hodně. Jsem totálně dead. Blbečka, fakt. Co to udělalo? To strašně bolelo. Hovno. Jsi se ho vlekla. Tam mám díru teď konc určitě. No podívej. Tě to grizlo. Grizlo mě to jako svině. Vidíte to? Takhle. Já vole, že to vytáhní, ty kašpare. To, co máte, slouží si také, aby tě to grizlo, ale to může být modřím jak prase. No podívej, co jsme proved. Au! Podívejte na to. Nebude. Tam teda budu dávat, podívejte. Tam nebudeš dávat. Grizlo. Tam nebudeš dávat. Jo, to spadá tvé polička. No. Montujeme stůl. Teda Kuba odmontovává stůl. To byla špatná věta, pardon. Hlavní asistentka pod stolem. Můžeš jít, prosím, teď. Děkuju. Hejte. Tak mi jde to. Nějaká mi to není, to není. Ne. Já mi to žory, že? Ne, ona to zalehla. Moje. Gamorka přiložila packu k díru. Rozhodla se, že sáhne na vrtačku. A kukyčiči. Ne, bobinko, pojď se. Neboj. Ha. Je, ty stojí, já jsem to prošvihla. Tímto bychom vám chtěli popřát krásnou dobrou noc a Gamořičko, dneska spinkáme naposledy v tomto bytečku, takže si to koukej užít a ne, že budeš dělat brikula v noci. No ale jdeme spát už, to na nás moc, nestihli jsme všechno, co jsme chtěli, každopádně si trochu přistaneme zítra. A budu rozmontovávat postel, Kuba potom už odjíždí a já budu balit kuchyň. To jsou krásné plány na zítra a vy to uvidíte už. No, by the way je 10:45. Takže... 6,5 hodin spánku. Ano, takže dobrou. Dobré ráno. Já jdu nejdřív se sebou něco udělat a pak začneme vlogovat. Ale myslím si, že vůbec nevím, jak to bude, protože... Kuba se bude stěhovat teďkon, protože jel pro kámoše a už to budou nakládat do dodávky a budou odjíždět. Tak nevím, jestli budu nějak vlogovat nebo ne. Ahoj. Pardon. Já točím vám aspoň, jak to tady teďkon vypadá a až máte porovnání, jak to bude vypadat, až odjede ten Kuba. Takže postel, to se rozloží a vlastně Kuba bude mít matraci, já budu mít postel a stolečky, to jsou taky moje. Tady to je celý moje. A to skříň tady asi zůstane ještě, protože máme smlouvu až do konce října, takže teda do konce září, takže to pak nějak vymyslím, co s ní.
muži, ženy. Jasná, úplně krásná takhle porovnání, jo? A jak je bordel, tady už nic není, tady taky už nic není, tohle moje a tohle je Kuby. Všecko a já tady mám jenom toto. A dneska mě čeká balení tady kuchyně, protože to, co zbylo tak on v kuchyni, tak už je jenom moje. Ježi Maria. Postel rozmontovaná. A přijíždí Kubovi stěhováci. Gamora už je ve svém ostražitým můdu, protože už tady byly 4 kluci, odvážely letničku, tak zaledla pod gauč, strašně se bála. Tak se jí snažím nějak utěšit, že to je prostě dobrý, veď Bobby, nic neděje. Když se stěhovala Mika odsud a tahle se tady věci, tak máme prostě, nevím, jestli to jsou stoupačky nebo něco takového, takovou tu prostě díru ve vaně. A ona zalezla do té díry a nemohli jsme jí 2 hodiny vyndat vůbec. Ona prostě ten hluk tady zvládá strašně špatně. A jsem at all zvědavá, jak to prostě celý dneska zvládne, protože dneska stěhujeme teda oba dva s Kubou a plus ještě večer stěhuju Gamoru, protože už tam budu spát dneska v tom novém bytě, tak aby tam spala se mnou, tak doufám, že to zvládne v pohodě. To zvládne, Bobinkovi. Jdu vám dát report, já jsem se vám neozvala ještě dneska vůbec, takže stav je takovej, že Kuba už je kompletně odstěhovaný, odjel prostě už a čusík. A takže všechny věci, které tady jsou, tak jsou buď Miky nebo moje. Jo, Mika tady má pořád nějaké věci, Miky je třeba skříň, křeslo, jídelní stůl, židle a tak. A já jsem začala přehrabovat kuchyň. A tady vlastně mám zbalený už takové spotřebiče, nádobí, takový ty jakože kuchyňský věci a tak. A tady v těchto 2 krabicích, protože jsme se v posledních pár dních, vlastně poslední týden, jsme se snažili fakt jako sníst všechno, co tady máme a co toho stěhuje co nejmíň. A takže tam je zbalený papání a teďkonc budu potřebovat vymyslet nějak, jak převíst talíře a skleničky a hrnečky a tak, aby se mi to nerozbilo. Takže toť moje tady aktuální činění, není to moc zajímavé, je to spíš takové jako přehrabování prostě vázy, skleničky na víno, vůbec nevím, jak to jako mám převíst. A tak, a Gamorka, chudinka, jak se stěhoval Kuba a bylo tady prostě strašně moc, byl tady strašně moc jako mumraj, tak Bobinka se schovala tady. A tady zalezla už asi hodinu, pojď už ven, Bobby, už je to dobrý. Už se nemusíš bát, už se tady bouchat s ničím nebude. No a jsem zvědavá, jak chudák zvládne, až se budou stěhovat všechny ty moje věci. Protože už se nebude mít kam schovat prostě. Teď jsem měla aspoň kam schovat za tady tyhle ty moje věci. No pojď ven, pojď už. Už je to v pohodě. No ale pak už nebude mít kam. Fuj, jsem strašně nafouklá. Jakože... Don't judge me, but moje stravování poslední dobou není úplně ideální. Objednala jsem si, vzhledem k tomu, že to je moje poslední jídlo tady v tom bytě, tak jsem si objednala butter chicken a jelikož jsem byla chytrá a zabrala jsem si už úplně všechny příbory a talíře, tak jsem si k tomu musela objednat něco, z čeho to budu jíst. Strašně se na to těším. Akorát jediný, co je trošku problém, tak je to, že mi nefunguje, nebo už není Wi-Fi, od včerejška. A můj počítač se nechce vůbec připojit na můj hotspot, takže jsem bez internetu na počítači a prostě něco pustit k tomu. Jsou strach z tohle. Mám vyklezenou kuchyň konečně, jediné, co tady zůstalo, tak jsou Gamorky, granulky a vodička. Na stole nic není, stůl ten je Mickey a pan má taky i židla, takže to se budeme muset odvíst někam mice. Tady je koník, tady je věci. A tady škrabadlo, tohleto, no a takhle vypadá zbytek. Tady jsou všechny krabice, tamhle je nábytek, tady je takový jako mix a tady je teda jako oblečení a nějak jako zbytek věcí, tady jsou zvakovaný zimní věci a tak. A tady je zase vystrašená kočička, která se bojí, pojď. Koukejte, oni se vám ukážu. Úplně full vyklizený, ještě to je potřeba tady vymalovat, lustr, to je Kuby, jsem se tady zapomněl. A tady ta skříň tady zůstává s tím adventním kalendářem, který nejspíš půjdou do sklepa, protože tam nebudu mít kam dát.
Prázdný. Kdybych uměla zpívat, tak vám něco zaspívám. Ale zpívat neumím, takže vám nic nezaspívám. Za 3/4 hodinky si jdu přebírat byt, takže si jdu mít vlasy, já trošku nestíhám. Takže řeknu vám velice vtipný příběh mé úplný debility. Víte, jak jsem vám říkala, že si musím umýt vlasy, jo, Gomorka mě podrápkala tady trošku. Chtěla jsem si umýt vlasy, mám tam být, že jo, za asi 40 minut. A hádejte co, já mám zabalený fén, že jo, takže si vlasy neumýju, takže tam pojedu s tady tím hnusem. A jako není to zase taková tragédie, ale já mám radši, když jsou ty vlasy fresh, když je to předávání bytu, pane bože, ale no big deal. Jdu se oblíct, aspoň se namaluju nějak a aspoň tam budu dřív, no. Ježíš, ale tak co ten rozjasňovač na nos? Ježíš, co ten rozjasňovač všude, pane bože. No, cítím se trošku líp, kdybych měla ty umytý vlasy, tak se cítím ještě líp, ale aspoň už nevypadám jak zase takovej trash, nebo aspoň se necítím být jako trash, vypadá tak hodně pořád můžu. Tady ty baby vlasky, ty mě fakt štvou, nemám ani lak na vlasy, nemám prostě vůbec nic, ale jedu prostě se přeřít ten byt a potom s taťkou stěhovat a potom i s mamkou stěhovat a možná přijde Anička mi pomoc, protože jí měla plány, ale plány se jí zrušily. Můj outfit na předávání je tatí to, mám hrozně takon ráda, hrozně se mi líbí tenhle svetřík, jak je taková záclonka trošku, volný kalhoty a ještě nevím teda, jestli to budu mít takhle zastrčený, a nebo jestli to nechám takhle volně, jakože vyloženě záclonkový, ale asi se mi to víc líbí zastrčený. A už konec vlodniskování. Let's go! Pro byt! Takže jdu se vám jenom hrozně rychle ozvat. Mám byt. Ale byly tam dva majitelé bytu a bývalý nájemce a táta a realiták, takže se mi vůbec nechtělo vlogovat. Takže teď jdeme s tátou pro věci, které mi pomůže stěhovat a jo, budeme stěhovat v autech, to je úplně 3000 věcí. A potom až přejedeme, tak vám to ukážu, kde teda vlastně budu bydlet. Tak jo, s tátou jsme odvezli postel už celou. Nebo táta skládá do auta postel teďkonc. Já tam ještě vodní strošty a tady tu věc ke stolu, noční stolečky a pak nějaký krabice. A musím vám teda říct, že to, jak je na tom Gamorka, tak mi úplně láme srdíčko, protože ona je z toho fakt úplně vystrašená. Ale prostě to budu muset jako zvládnout a pak už bude dobře. Prostě chci, aby dneska už odjela se mnou, aby jsme se dneska přestěhovali. Já vím, Bobinko, že to je pro tebe náročný dneska, ale to zvládneš určitě. To je prostě schovaná takhle, přitlačená tam úplně ke stěně, chudák. Takže jdu vám udělat exkurzi po mém novém bytě. Vítejte. Jsou tady už nějaký krabice, které jsme jako odtahali s taťkou, ale je toho ještě spoustu ke stěhování. Každopádně jsem tady teď úplně poprvé sama. Takže vám to tady jdu ukázat, jak to tady vypadá. Takže tady je předsíň takhle, jo, hnedka. Botníček, věšáčky, tady je obrovská skříň. Jakože na bundy a na fakt jako strašně moc věcí, což je přesně něco, co já potřebuju prostě. Nahoru se tady dá věci taky, no prostě jako toho uložního prostoru je tady fakt jako hafo, jo. Tady prostě další na botičky prostě a tak. Natáčeme to neoddáleně, abyste to měli co nejlepší kvalitě. Tady koupelnička. Hello. Sprcháč, dostala jsem závěs úplně novej. Pustý zářivka. To peníčko, věšáčky, no prostě úplně pachy. Já tady do té skřínky jsem ještě nalezla, no ježišmarja, to je paráda, ale pračka tady všechno. Tady je záchůdek oddělený úplně perfektně, tady to je extrémně hustý, tady je prostě taková ta magnetická tabule. Nevím vůbec, k čemu ji ještě budu využívat, ale určitě k tomu vymyslím něco úplně úžasného. A tady je obývák s kuchyní a jídelnou. Je to vybavený kompletně, jak jsem vám říkala, což je prostě úplně obrovská výhoda. Takže tady takhle kuchyňka, jo, mikrovlnka, troubička, myčka. Sice maličkala, nevadí. Ježišmarja, už se úplně těším, až to tady budu vybavovat. Koš, lednička, tady takhle jídelní stůl s dvouma židlama. Já stejně nejím u jídelního stolu, kdo jí v dnešní době. Tady je obrovský gauč, přísahám vám, že ten gauč je fakt jako obrovský.
jo, nevím, jak na tom ukázek je obrovský, asi potom někdy v průběhu, a tady takhle televizní soupravička, nemám televizi, pořídím časem, a tak ten obývák je prostě naprosto luxusní a ten gauč je fakt jako obrovský, což je mega skvělý. A tady poslední místnost, kde už teda mám nastěhovaný nějaký věci, tak je ložnička, jedna úplně gigantická skříň, jakože ta je fakt velká. Tady je rovnou druhá skříň, takže na moje oblečení prostě jako úplně ideální. A here is balkónek, tady takhle s travičkou a krásným výhledem na zapadající sluníčko. No to je prostě paráda. Paráda, paráda. To je můj byt. Tady budu bydlet sama s Gamorou. Což mi připomíná, že rychle musím jít zase domů za Gamičkem. Protože to tam z toho je úplně špatná, takže let's go zase pro další věci. Já jdu pěšky. Ne, to zvládneš, to se lehni na to. Ne, já jdu pěšky. Přijela mi pomocnice stěhovací četa, dobrý den. Dobře. Takže jdeš pěšky 7 pater? No, co, já jdu. Hele, tak mi ještě další čokolady. Ježiši. To úplně kope to šlape to, normálně jsme se najali ve 4 autech, Anička, já, táta, máma. A úplně ty jo, máme odstěhovaný skoro všechny moje věci a ještě mám spoustu místa, takže z toho ráda, že nebudeme muset ty prozácem a tam a prostě je to ready. No tak jo, máme hotovo, všechno naložené, všechno potřebné a jdeme, vyrážíme. Prvou třídí, viděl jsi, jak pán tady už s dvouma flaškama? Jo, jo, zapadnu. Velký výtah, ty jo, jak je to najednou jednodušší to přenášet do toho buty. A budeš tady mít mnohem větší fotky, než tam hrůzným šolivotem. Nechutákové. Welcome to my house! Chceš opravdu teď tam vlogovat? Ano, opravdu teď jdu vlogovat. Andulka se nenípe, Andulka jde domů. A já jdu pro Gamoru. A jdu vybalovat a už nikam nepojedu. Já půl desátý. Nemám vybalenou ještě ani jednu krabici. Teprve teď jdu pro Gamoru. Strašně mě bolej nohy, ale prostě v tom bytě se absolutně nedá bejt. A já potřebuju vybalit dneska aspoň něco, abych měla prostě lepší pocit z toho první noci, chápete? Takže dneska bude dlouhá jízda. A co si budeme? Jsem ráda, že mám víno a dám si k tomu pěkně skleničku vína. Nepijte alkohol, ale musím dneska. Ještě zemčeme. Už to chci mít za sebou. Ona tady byla sama v prázdném bytě, chudinka, tak mě musí pořádně přivítat. No jo, pořádně přivítat, pořádně. Co potřebuješ? Tak pojď, čeká nás nový domov. Jsi jako ready? Podle mě trošku možná potřeba na záchod, protože jsem jen dozhledu záchod. Gamora strašně nesnáší přepravky. Takže narvatý do přepravky je vždycky úplně nadlidský výkon, protože vždycky jezdí jenom veterinář nebo vždycky, když něco dělá hrozného. Takže jí strašně jak buší srdíčko. A narvatý tam bude fakt voříšek. Tam podle mě nikdy nedostanu, protože se mi narvala do přepravky a zase se bude dít něco hrozného, protože se stěhujeme. Bubinko, to bude dobrý, jo? Ale fakt nemá ráda přepravky. Já vím, Bobí, já vím. Dobrý to bude, jo? Já vím, já vím. Já vím, já tě hnedka pustím. Jo, tak jedem, ať je to rychlý. Tak pojď. Hej, Bobí. Parádička. Bobinko. Dobrý. Dobrý pěť. Už
zkoumám gaučíček. A? Hop na stoleček? Ne? Gaučíček je dobrý, viď. To je první stěhování od té doby, co jí máme. Já už ví, kde má domov. Dala jsem jí škrabadlo takhle, aby měla pěkně, aby měla výhled na okýnko, přitom vidí takhle všude po celém bytě. A na stůl, výborně. No, takže tady máš škrabadlko a jakoby v tom bytě je všude všechno, jo. To je fakt příšerný. A tady o tom pokoji ani mluvit nebudu radši. Anička mi přivezla bubble tea, takže si jdu dát bubble tea nebo bubble tea. Prostě to je takový ten čaj s kuličkama. Tak si jdu dát čaj s kuličkama a pak jdu na to, asi si objednám nějaký jídlo. Tak Gamarka už si našla svůj spot. A vypadá to, že už je všechno dobrý. Jo. Love Island. Mám číničku, jo. Bubble teačko, takže se to musím dělat krásný. A Gamarka má tamhle schovku. Sorry, že mám tady tyhle ty vlásky, ale absolutně nevím, co s nima mám dělat a pinetky mám někde zahrbaný. Každopádně, co bych vám chtěla říct? Mít dobrou čínu hnedka někde jako v blízkosti je strašný základ, prostě já čínu miluju. A konkrétně jako maso s houbami, rýží, prostě to je nejlepší jídlo na světě. Takže update, absolutně jsem nic nezvládla, pustila jsem se na Love Island a řekla jsem si, že dneska na všechno prdím, už jdu spát, zítra je taky den, udělám to ráno. A během toho, co jsem koukala na Love Island, tak tady Gamora začala strašně objevovat celý byt, zjistila, že to není jenom tady ta jedna místnost s tady tím jedním gaučem a tamhle tím spotem, ale že vlastně se tady může veselé promenádovat a objevovat, takže tady běhá teďkon z pokoje do pokoje a objevuje všechno možné. A jdu spát, dámy a pánové, jsem úplně mrtvá, je 12:30 ráno, takže to už je tak. Tak se vám moc budu ráno. Dobré ráno. Klasika prostě. Vlezeme na hrudník, potěpe se tam jakože hej, vstavej a pak jde zase pryč. No. Spala se mi strašně dobře, ale to... Jsi spal dole. Ale to je podle mě tím, jak moc jsem byla mrtvá úplně včera večer a jsem vytuhla prostě. A mám strašně moc práce dneska. Já vůbec nevím, jak moc tady můžu křičet, ale doufám, že jako když takhle jenom... Let's go! Jdeme na to! Úplně jako první, co si vybalím, kromě věcí, které jsem si vybala už včera, které potřebuju. Sorry, je fakt brzo ráno, potřebuji toho dneska stihnout fakt hodně, takže sorry, jsem oteklá, úplně nechutná. Ale jdeme plnit oblečení do tamhle těch skříní. A doufám, že to bude rychlý a že můj systém toho, že jsem si to napitlíčkovala předtím do těch černých pytů, takže to prostě jako bude fungovat. Hej, reálně. Já vám musím ukázat. Jak moc je ta skříň veliká? Takhle to nevidíte, pane bože. Tak vám to ukážu jinak. Já jsem v životě neměla takhle velkou vlastní skříň. A to teď mám 3 skříně. Tohle je teda největší, jo. Tam jako fakt má problém i dosáhnout úplně nahoru. A tady takhle to má ještě taky jako šupuličky, no A tady mám ještě jednu menší skřín. Kam musím potřebovat nějak vymyslet, pane bože, jak to udělám. A tady, že v chodbě mám ještě jednu, ale tam dám zemní věci, bundy a asi nějaký koňský věci nebo něco takového. Nebo bych si mohla udělat jednu koňskou skříň a jednou jako normální skříň. No a to jdu vymýšlet, ježišmarja. To je crazy, chápat? Můj mozek nedostává vůbec pochopení tomu. Já jsem taky vždycky žila někde, kde jako jsme měli společný prostě vestavení skříně na chodbě. Teď poslední 2 roky jsem ani skříň neměla, měli jsme oblečení těch regálech. Tak mám prostě tamhle tu obrovskou skříň, tady tu skříň. Gamorko, ty jdeš bydlet do skříně? A úplně můj mozek jako to nezvládá prostě jako, že mám jako skříň. 2, 3!
No, hele, já to asi fakt udělám tak, že prostě tato ta menší skřínka bude koňská a tamhle ta velká ta jako bude nekoňská, nebo jako já nevím, jak jinak to mám vymyslet. Co? Co myslíte? Jak byste to vymysleli? Mě to dává jako smysl, protože z tolik oblečí mě mám, abych naplnila jako dvě velké skříně, že jo. No, jdu to zkusit a uvidím, jak to bude vypadat. Dlouho jsme se neviděli s Kubou, takže mi přijel pomoc smontovat věci. Protože je zlatík. A protože nechce, aby jsme se s ním srali my. Já umím zítra dost práce, já nemůžu přijímat telefonáty. No, dobře, dobře. Máš flash. Hop, hop, hop. A ona. Ne, já tomu tady ještě nevěřím. Jo, ale bude to, ježiš, to, ale to bude úplně krásný. Jo, bude, no, to bude super. Potřebuji to super zahod dneska. Tohle už je jetý. No, to... Takže Kuba právě odjel. Mám smontovanou postel a tak, co vám všechno ukážu. Hej, tenhle vlog bude podle mě třeba hodinovej. A já jdu na první obchůzku tady po sídlišti a jdu zjistit, kde se dá koupit něco dobrýho, protože mám hlad a mám chuť na nějaký dobrý ptíčko. Ne alkoholový, ale nějaký fakt jako sladký. Na kolimču prostě bych si koupila, takže jdu hledat, kde, co a jak se tady dá koupit. Update! To zase strašně dlouhý době. Reálně asi po fakt třech hodinách. Můj stav aktuálně je takový, že mám hotovou skříň a pane bože, jakože s mým normálním oblečením i vlastně s koňským, takže pane bože, koukejte na to. Jakože tady to vás stejně moc nezajímá, jo, ale prostě tady mám košile, tady budu mít jakože různý ložní prádlo a tak. A tady mám úplně fresh new kopečky a tady v šuplíčkách taky prostě všechno tak jako krásně srovnaný, pane bože, doufám, že mi to takhle zůstane, protože bych fakt chtěla, aby mi to zůstalo. Ale koukejte na tohle. Já jsem to fakt udělala a fakt mám prostě skříň na koňský oblečení, ježiš, to vypadá naprosto příšerně z tohohle toho úhlu. Každopádně mikinky, tady mikinky se zipem, rajtky, trička s krátkým rukávem, trička s dlouhým rukávem a koukejte na tuto nejvíc cute věc. Tady mám sako a ještě tady budou různý třeba bundičky a tak. Koukejte, jo? Já jsem vždycky chtěla mít takovýhle šuplík prostě s podkolenkama a páskama, horse gloss pásky tady úplně takhle jako... A tady, v dolním šuplíčku, závodní věcičky, jo? Aha, cute is that! I'm so happy for this. Pak jakože úplně... A pokračujeme v krasový jízdě dále. Další update. Ten sušák, který jsem měla tamhle nahoře, tak jsem dala tady. Je tam takový trošku jako neestetický, jo, ale zase jsem si, protože on tam byl takhle na štorc prostě, takže jsem si tam aspoň uvolnila jakože místečko, chápete. Můžete mi prosím říct, jak normální lidi skladou pásky? Já mám strašně moc pásku a reálně absolutně nevím, kam, jakým tady vymyslím místečko. Takže celý byt v totálním bordelu, jo, jakože fakt se tady nedá ani hnout, ale hlavně, že Andulinka si teď 2 hodiny dělala pracovní stůl. A musím teda říct, že je strašně fajn konečně jakoby si to nějak personalizovat, konečně zase, takže mám zpátky nástěnku, kterou jsem 2 roky neměla, tady takhle kalvíka, tady potřebuji nějaký šan koupit a ještě nějaký stožár, teda stojan na tušky. Tady mám děvčátka, tady mám takový jako věcičky. A dole jsem si dala věc na malování a tady je elektronika ještě, takže stůl ready až na Shannon teda. Juhu, zase pro představu pokojově, jo, takhle vedle skříně. Jsem si zase vyvěsila tušky po 2 letech, protože byly v krabici tekom, protože jsou takový zmačkaný některý, jo. Každopádně, jo, mám jich fakt hodně. Já jsem ani nevěděla, že už jich je jako tolik a mám z toho radost. Že mi zase vysejí stužky, takže už to tady začíná trošku vypadat jako pokoj. A víte, co je na tom úplně nejvtipnější? Že prostě já v obýváku se nedáhnout, na chodbě se nedáhnout, ale já si tady zdobím pokojíček prostě už se třeba 4 hodiny. Dámy a pánové, mám vybalený pokoj. Jo. Cípám. Ale jsem s tím naprosto spokojená, hrozně se mi to takhle líbí, je to hrozně útulný.
Pokračujeme dále, protože ostatní, tady je to teda taky už uklizený, naházela jsem se sem bodky, bundy, zimní věci a tak, tady jsou věci do sklepa, tady mám věci z Lysí a tak, různě od vás, sklep, tady nějaký zbytky. Chybí mi koupelna, kde prostě je toho ještě pořád strašně moc, chybí toho strašně moc a úplně to nejhorší, nechápu, protože jsem začala tím bokem, je to dobrý rozdíl, ne? Tak to je fakt funny. Prostě potřebuju uklidit tady, no, protože tady to je naprosto crazy, ale říkám si, že se strašně těším, až to bude vypadat taky takhle, takže let's go, do this. Ach jo. Vypadá dneska úplně nechutně, jo, to si musíte pochopit. Každopádně já asi budu muset jako na chvilku odjet, protože potřebuju si jet koupit nějaký jídlo, protože tady fakt prostě jako vůbec nic nemám a začínám mít fakt jako hlad už. A za druhý jsem si doma zapomněla, nebo v koupelně jsem si prostě zapomněla šampony, takže a potřebuji si fakt umýt tu hlavu dneska už. Takže vlastně nevím, jak to mám zle, je 6:30. Jo a hlavně nemám věci na záchod, nemám koš na záchod a štětku, to jsem tam taky nechala. Takže asi teďka nejdu domů, nadechat si čerstvého vzduchu a pak prostě tady zase dál živořit. Dobré ránko vám přeji. Já jsem včera teda odjela domů. Vrátila jsem se a absolutně už mi úplně prostě přeplo. Já jsem takhle uklidila trošku jako kuchyň, aby se tady dalo hnout aspoň. Tady mám taky různý jako věci, které si tady chci nazdobit, ale fakt vám říkám, že už toho mám plný zuby trošičku. Já jsem si řekla, že si udělám, že je dobrý, že jsem to udělala hodně, protože mám že celou předsíň, už celý pokoj a tak. A řekla jsem si, že si dám prostě čiloček, takže jsem si objednala pizzu a koukala celý večer na Oktagon. Takže tak a za chvilku mi přijede taťka z televizí. Ještě to praská. LTLka, muy bien. Koukám na Aladina, vybaluju kuchyň a úplně už mi dohodl z toho, ale vybavím kuchyň, pak už jenom koupelnu. A můžu se vydat do IKEA, kterou doufám, že stihnu, protože chci vyrazit tak třeba nevím za... No prostě, IKEA má do 8 a je 5:30. Tak doufám, že to všechno bude v pohodě. Jo. Komorka dostala hračku na přivítanou, kterou jí tentokrát nerozkouše Frodo, takže by jí mohla vydržet trošku díl než jenom pár dní. A ona má hrozně ráda tyhle ty myšičky, se nechrastějí, ale ona prostě úplně miluje to peříčko. Strašně miluje ty peříčka. Jinak dáme pánové, byla jsem nakupovat, jo. Byla jsem v Actionu úplně poprvý a ty kráso, úplně tisíc věcí jsem si koupila, strašně levných, tak vidíte tyhle ty úplně serepetičky prostě. Ukážu vám to potom všechno samozřejmě. Kuchyň vybalená, takhle to nějak to tady prostě už jako vypadá. Ani nevím, jestli jsem vám ukazovala, jak jsem si tady tohleto udělala, tak jako nějak předběžně tady tohleto. I ta televizka úplně nádherná, skvělá. A tady máme skládaný panáčky, parádička, tam nahoře hagouři s krvíčkem. Takže skřínky tady už tak prostě jako to. No a ti to upadlo, viď? Jsi to zahodila až moc daleko. Kde to je? Kde to máš, co? No, takže jdu vybalovat IKEA, jo, ještě jsem má v IKEA totiž, tady to vypadá takhle, tam jsou skoro všechno prázdné ty krabice a tyhle dvě půjdou do sklepa, to tak jako nějak kompletuju a tady těch jsou knížky, které dám do knihovny, až si nějakou koupím. Tady máme nákup v IKEA, kytičky, poštářky, všechno možné, tady pokračování z Actionu, ještě jsem byla v Superzoo, koupila jsem Gamorce nový mističky, protože se mi tady tyhle ty nelíbí, tak bude mít takovýhle. Jakože kompletek. Líbí? Dobrý? Ladí ti s barvou, viď? No, to vyvalovat a pak vám to ukážu. By the way, je 9:30 a já zase prostě jsem celý den na nohou, akorát vyvaluju. Super.
Takže prosím vás, všechny tyhle ty věci, jakože prostě, jo, deníček, mističky, nůžky prostě a celý tady ty dva koše plný prostě různých jako věcí, pořadníků na make-up, ručníků prostě a tak, koukejte prostě fakt, kolik toho je. A stálo mě to 3000 korun, pane bože, všichni nabíhejte do actionu. Hello, já se vám omlouvám, že jsem jako nevlogovala strašně dlouho. Zažívám naprosto crazy times, jakože prostě já od rána do večera vybaluju, stěhuju, něco jezdím koupit, tady mám třeba matraci. Kočičinky, byla jsem v IKEA včera, co jsem vám říkala vlastně večer, tak jsem tam byla dneska znova. Aha, jakoby už to trvá skoro týden, tady tenhle ten kolotoč a já už to prostě nedávám. Jakože... Ne, nedávám. Ale jakože už to tam začíná vypadat fakt dobře v tom bytě, takže hnedka i přijdu domů a nějak tam zase něco udělám, tak vám to natočím. Hlavně je nejvíc crazy a to, co je stresující, to prostě se mi to komplikuje všechno, je to, že všechno zavírá v úplně pro mě nevhodný čas prostě. Třeba do té IKEA jsem musela jet znovu, protože prostě zavřeli v 8 a já jsem si to tam nestihla doprojít, že jo, a nevzala jsem si to, co přesně potřebuju. Takže první super. Druhý super je, že tady ten tisk, kam jsem se objednala tu matraci, tak má jenom do 7 a já mám auto plný IKEA, takže si to musím hodit k mámě prostě. A další crazy věc. Potom potřebuji ještě do oby, protože už ten byt potřebuji aspoň nějak jako uklidit, aby se tam dalo chodit v něčem jiném, než prostě v bačkorách, protože to je prostě nechutný, že jo. Takže tam potřebuji vytřít, nemám mop, nemám nic, potřebuji do oby, potřebuji pro úklidový prostředky a nedávám to absolutně vůbec. Začínáme z toho fakt jebat. Upřímně, pardon za zprostý slovo, ale já už z toho fakt nemůžu. Hlavně nestíhám jíst, nestíhala jsem si ještě nakoupit jídlo ani. Hrozný, fakt hrozný, trápím se. A říkám vám, že už se fakt jako nikdy, nebo aspoň hodně dlouho jako nechci stěhovat, protože to je fakt pain. Musím vám ukázat úplný bizár, jo? Tohle je moje sbírka za dnešní den. A není toho málo vůbec, a tak mi právě vypadly sukulenty málem. Takže dneska bude ještě zábava. Je 8:45 zase, klasicky. Strašný. Never ending story. Ale to byly poslední nákupy. V tom bytě vůbec nic neubejvá. Nikam to nemizí. Hej, já fakt šílim normálně. Šílim. Čau, mamíku, to taky z toho šílíš, viď? Šatidlo. A let's go, jdeme montovat skandinávský nábytek. Jdeme malovat. Každopádně se vám hlásím asi po týdnu. Byla Lisa, takže jsem neměla vůbec prostor pro vlogování, ale dneska s Kubou uklízíme celý byt. Budeme malovat celý byt a budeme to už tady dávat úplně do pucu, protože za 4 dny už to tady předáváme. Takže já už bydlím prostě, strašně moc těch věcí se stalo, ale tohle už je takový, že jsem jako koneček videa. Takže prostě budeme malovat dneska a potom večer vám dám takový sneak peek toho, jak to teď u mě vypadá, ale rozhodla jsem si, že udělám 2 videa a v tom druhém videu tak vám udělám takový jakoby byt tour celého toho mýho bytu, jak jsem si to zařídila, takže tak a sorry za odmlku, i když jako vy to vidíte potom, nebo jako vy to uvidíte hnedka po sobě, tak prostě já mám za sebou jako naprosto šílený týden a půl. Hello, je strašně crazy, že toto video ukončuju takhle pozdě, protože dneska je 1. listopadu a já jsem se stěhovala 15. září, takže vlastně už tady bydlím 1.5 měsíce, za 14 dní to budou 2 měsíce, akorát prostě ten celý říjen byl strašně náročný a já jsem asi potřebovala potom jako náročným celým měsíci, no jako to září bylo fakt jako těžký, tak jsem potřebovala si dát nějakou pauzu na pořádný odfrknutí a tak. A tohle je moje 1. hodinový video, právě jsem to dostříhala celý a musím teda říct, že jako mít za sebou hodinový video, cením vás všichni, kdo jste to dokoukali, ale řekla jsem si, že to nebudu dělat, že to nechám takhle celý prostě. A
vzhledem k tomu, že tam bylo prostě toho strašně moc, tak to tady nebudu dál nějak prodlužovat. Jediné, co bych vám chtěla říct, je, že nám přišlo strašně moc dotazů, proč vlastně nebydlíme spolu s Mikou. Tak je to kvůli tomu, že vlastně Mika už má byt, Mika se odstěhovala během toho, co jsme bydleli ještě v tom minulém bytě a já jsem si chtěla zažít to období, kdy bydlím sama. Myslím si, že i Mika a obecně prostě to spolubydlení moc neprospívalo našemu přátelství, takže jsme se rozhodli, že prostě jako ani nás to nenapadlo reálně, že bychom zase spolu šli bydlet, takže to je ten důvod. Mám pro vás natočený už teďkon další 3 videa, takže se máte teďkon na co těšit, doufám, že prostě už se tady zase plně vrátím aktivně a tak, no a možná poslední věc, kterou bych vám chtěla říct takhle na závěr, je, že se máte sakra na co těšit, protože už tady nebydlím jenom s Gamorkou, ale mám novou kočičku, jak můžete vidět. Ale bude o ní úplně samostatný video, který vyjde snad brzo, abych vám ho mohla natočit, abych předešla úplně jako dotazům, tak tohle je Nebula Gamoru, tak musím mít Nebulu a ona teda jako nějakou spinka, jo, ale je to úplně maličkatý koťátko, jsou jí ani ne, možná 2 měsíce, takže tak to je poslední takovej bonus pro vás, který jste dokoukali tady to video, že úplně poprvé tady na YouTube vidíte Nebulku a těšte se na další videa. Tak se mějte krásně a uvidíme se, počkej babinko, já budu muset dát pusinku a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Tak papa.